Tak, polecam, co się stało. Dobrá otázka. Co se stalo? No, poslední tři minuty nám chybělo, aby jsme vítězství dotáhli do konce, což se nám podařilo jedna malé chybičce prostě vzadu, jinak jsme Žilinu absolutně do ničeho nepustili. Potom ten druhý gol, další smolný gol, prostě jedna odražená lopta, do druhé lopty jsem se postavil, chtěl jsem ještě nějak zachytit patou, doufal jsem, že ji dám na břevno, ale podařilo se. Takže dneska Žilina trošku ze štěstím vyhrála. Ale to, že celý zápas jste drželi a na konci jako by jste ztratili koncentraci, nebo vás zaskočil ten gol vyrovnávající? Já si myslím, že nás nezaskočili ničím. Tam prostě se nastala jedna malá chyba, která se prostě stává. Dobré, normálně by se neměla stát, ale měli jsme si to udržet, jak říkám, prostě 3 minuty do konce nám chyběly a Žilina ze štěstím vyhrála. Ako si tam viděl tu situaci při tom prvom gole, lebo pozerali to z polovaných záběrů, ale asi tam nebyl kontakt Živrila s vaším brankářem, či? Já jsem tu situaci jenom slyšel, prostě slyšel jsem strašný puk. Doufal jsem, že to nebude nic vážného, ale potom ten zpomalený záběr, když jsem ho viděl, tak doufám, že to nebude nejhorší diagnóza, ale uvidíme, jak dobro na to bude. Možno pozitivum z toho, že jste si vybrali smolu na dalších 9 zápasů a už budete mít len viac šťastia, lebo asi všetci tí futbaloví bohovia sa dneska proti vám spichli. Přesně tak, my jsme přesně věděli, co Žilina bude hrát, prostě nechali jsme je, aby si ten fotbal otáčeli z jedné strany na druhou, prostě s tím nám nemůžou ublížit. Potom, jak říkám, posledních 3 minuty tam nastala jedna malá chyba, která se nemá asi stát a tím pádem Žilina vyhrála. Víš o tom, že vlastně byste mohli prerušit 10-ročné vedení, že Trnava vlastně v Žilině nevyhrála? Ano, přerušili jsme doma jednu sériu, kdy jsme 5 roku nevyhráli, chtěli jsme a věděli jsme, že prostě když jdeme do toho zápasu, že skoro 10 roku jsme tady nevyhráli, chtěli jsme to, tu sériu přerušit, chyběly nám 3 minuty a prohráli jsme 2-1. A jste mali něco slíbené, nějakou odměnu, nebo? Tam slíbené nic nebylo, prostě jsme byli namotivováni na to, že prostě chceme zrušit tady tuhle sériu, která se táhne už nějaký ten rok a nepodařilo se nám. V každém případě se ukazuje, že to bude velmi dobrý souboj o tě evropské jestěnky? Jasně, prostě jsou tam top 6 týmů, které tam patří, si myslím, v mojich očích. Žádný zápas nebude lehký a teďka pojedeme doma proti Dunajské, snad 3 body a bude tady tahle prohra zapomenuta. Filip, keď ti opadnou emocie a tento zápas vyměří pár dní, ako budete na ňo spomínať? V kontexte tom, že prvou většinou stretnutia ste príkladne bránili a potom prišli tie situácie. Tak tenhle zápas už je za náma, prostě já nerád se vrátím k tým zápasům, co bylo, prostě prohráli jsme 2-1 a musíme se koukat dopředu. Musíme se připravovat na tu Dunajskou středu, kde prostě chceme vyhrát, chceme uhrát doma body. A budeme se na ně připravovat.